Connected. Channel switched. Ahoj. Čau.
User joined your channel. Tak tady něco jsem tu naletěl v čistém, ale je to hovno jako. A je to dnes. Babučky, zatím úplně. Nemohu jít tam bokem, ale mám tu 1, 2, 1, 30, co to hledá. Asi zaletím asi bližšie k letisku pre istotu. Thank you.
Rozpadá se to dost rychle, se mi zdá. Ano. Žádná stabilita velká. Mám tu 1,5 rutko. No, já vím, já taky už mám docela slušnou, mám 1100, ale jde to vždycky rychle do hajzlu, ten brak. Ano. 1,8 integrovaný, tak to co mě chceš. Jo, tam jadu. Tu nám fučí 20 metrov vietor, tak pozor na to. User joined your channel. Ahoj, zdravím všechny. Ahoj. Čau, Mauro. Čau, ahoj. Thank you.
tatuovat kuci. Děkuji tebe. Taky přeju hezký let všem. Roman, ty nechávaj podvozek otevřený, jo? Nějaký handicap máme. Jako kdo? No ty. Aj spoilery můžeš. Kabinu odhoď a málo další kouzák. A kdo za to může, že tak lítám? Vám musím poděkovat, vám všem. Jde ti to, jde ti to. Že jste mi to naučili za ten rok, jako fakt kluci děkuji moc. Nebyt vás, tak nic nenaučím. Nebyt nás, tak lítáš ještě líp. To ne. Tak já jako nepilot, jako v životě jsem letadlo neřídil skutečně, takže je všechno pro mě nové a fakt moc děkuji kluci, že jste mi za ten rok pomohli, tak díky moc. Není zač, rádo se stalo. Petr, co děláš tam dole? Já mapujem. Mapuješ oblast. Terén, jo? Mám skúmať, či nie je napadnuté ihličie. Vieš, konce ihličia. Je to dobre platené, tak... Tak to jo. Potřebuje zvýšit hladinu adrenalínu. Thank you.
rychle, Jirko, zkusíme to. Mí se do toho nic zrovna moc nechce, jako. A je to teprve půl jedné, jako, tak já nevím. Maximálně sednou do pole. To už jsem měl udělat včera, to bylo 13. tak to bylo dobré. Jo. No to je tak na poletovanie okolo letiska. Místní, jo, říkáš. Okolie. Máme za sebou Tita. Já vím. To je vláček, no, hlavní na hoď. Ale tam se to všechno sype, to je všechno prdelí tam na těch kořištích. A tu tam. Čistě teoreticky nás podrží, ale nevím. Tam se dělá ten nový, ne? Co tam napravo nedělá? To se rozpadá. A zatím rozpadem ten tmavší? Nebo kde myslíš? Tak ten náma, no. Zatím rozpadá, no. Já nevím, já mám pocit, že už tam taky byl. Tam dále potom ještě je jeden, ten vypadá čerstvější, ale nevím. Tady je nový mrak, ale ten nám uteče za kopec za chvíličku. Nevím, že... Budem hodně, hodně po větru. No, ne hodně po větru, no, ale... Thank you.
Ale tam je jaký čerstvý, za tím velkým. Ano. Jirka, to roštípal asi. Najprv ho dal do lefery. Ten, tady jsou takový malinký mrakvy a ten je nový, nebo respektive se vyzna, že je nejčerstvější z nich. Takže to je ten rozpad. Já ten rozpad, já ten rozpad nepočítám, ale já nejdu co za větši tady. Já mám pocit, že všichni tři tady sednou na konci. To je zasláhne, asi jo. No právě. Když zkoušet štěstí, jo?
Já si asi zoberem tu vlečnú mašinu. Jo, to bude najistejšie. Super, mrak nic, ten utek, je v prveli. Jo, to by začal končit.
co Jirko, jak jsi na tom? Jak jsi na tom tam chytil? O, chytil no. Mám 2000. Pěkné. No jo, jsem zasahenky, že jo. Protože... A ty si to tam ještě na tom začátku těch kopců? Ne. Dva jedna jenom jsem točil. No já jsem doklouzal Jirku až tady na 20 km, tu mám teď 2,5. No, to... Stoupání jako. Jasně, jo. Piotr se tam... A máš aj vodu? Mám. Kde to ty bereš, Martin? Já nevím, stejně to bude na hovno. Dvakrát díval, jestli tu vodu mám, nebo ne. No na letisku ještě sedí Salem a čeká. Tak klikám, ono je celkem brzo jako. No já to nebudu čumakovat do jedné do rána, u toho a sedět tam na letišti. A řekl bych, že se to dneska blbě hledá vystoupat. No já nevím, já jsem teď ku podivu našel na zemi jako celkem pod mrakem. Nahoda. To se ti to vyplatilo, ne? Možno ti tam tak nefučí. Piotr taky se tam chytil. Piotr začal točit na konci, někde na konci těch kopečků, já jsem tam do toho nešel, protože ten mrak se mi zdal za svajem jako. Tady pode mnou je Ferko, Ferry Ricky. Je tady s námi na tím spiku. Možná je to chtělo počkat, že? Já jsem se právě díval, když bylo 1:30, jak jsem odcházel, jo? Možná tak to je 1:15. Říkám, že to ještě možná chtělo počkat. Ano, říkám. Že to bude, čím později to bude lepší. Já jsem Len se... aby nebylo nakonec příliš pozdě. Já jsem se ale bohužel zase nepodíval na datum, jako jo. 14.9. dnešní den. No, tak to nevím, to bych moc pozdě, nevím, myslím si, že později nebude to moc dobré. Ty mraky jsou šíleně daleko od tebe. Když ti jeden nevelme, tak další můj vůbec. Tak já vyrážem na trať konečně. Tak referuj, možná to bude být lepší, no. No nevím, no konečně jsem se dostal na 1500 metrů. Aha. Ano, v tej konverzácii, niečo tam je, ja neviem čo. Ja som to nemal nikdy, našťastie. A to je našťastie, ne. Ja viem, píše mi, že mi dohoní, no. Ne, tak, na koliká tým chceš? Na tým. 19. Tak to zda tak daleko doklouzal ty vejšky. Já ti říkám, že jsem doklouzal až na 20 km.
upřímně řečeno, až tak daleko jsem nechtěl, jako jo, ale ty mraky se mi nejevily. Tady byl nový. No, tak jsem si udělal převyšení 1000 metrů, když to vytočil. Ale je to klidné to stoupání, mi se to líbí. No, to jo. Ještě jednou? Jste otočili prvý otočák? Ne, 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 co k němu vydávám. Ne, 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 už druhý. Teďko mě dneska zklamalo, dvakrát mi spadlo, teď už nenaskočilo vůbec. Takže poletíme po staru. Aspoň mě tu nic nebude nervozovat. Můžem já, jak to? Můžeš, můžeš mi do toho pípat, kecat, že letím pomalu. Tu je pit, vlevo podobno.
Proti vietor. No vítr teď, to jsem pochopil, ale jako hej, to nevím, co to je. Teď už to vím. Proti vietor. Ano, teď už to vím, děkuju. Kdyby to napsal polsky, tak jsem v klidu. Zdarujo. Čau. Snad se nesrazíme. Co? Snad se nesrazíme. To slušný stoupček. Thank you.
nahoře? Thank you.
to vypadá, Jirko, jako u vás vedlo, trošku, že? Před námi. Ano. To město a tam ten. Slyšu toho Lanškrouna, jo? No, no, ano, Lanškrouna, no. Jak tomu tam říkáte, tomu kopečku, tomu řebínku? Lanškrouna, jaký Lanškrouna, to je česká předy. Lanškrouna. Lanškrouna, teď si tohle česká cedula. Jo, jo, to už je třeba. Já jsem myslel, že u Lanškrouna, tam je tož takový hřebík. No tak to je za Lanškrounem. To vypadá jako vedouše trošku to místo. Tam ten menší rybník je jako rozkoš, ne? No. Jsem pravou pravou od tebe, jo? Kdo? Ano, já tě sice nevidím, ale... Vlevo, to podívej doleva, ne? Jo, vlevo, vlevo, já jsem tam. Já odzkouším tadyhle ty. Thank you.
Tady to není dobrý moc.
Jak to jde, chlopí? No, zatím nejsme na zemi ještě. Ty nejsi rudou nohama na zemi? Nejsem. Kurva. Jsem nohama na pedálu. A jsem do Lipska a S5-ky. A kde jste? Co líkniš? Kde jste, Jirko? Je, počkej, já musím dotočit, já tady točím. Ale vlevo je polička. Poličky jste, jo? Vlevo hodně je polička. Jo. To je nějaký 40 km, ne? No jo, no.
ty jsi kdy, Martine? 19. A já jsem išel neskôr, ale jak písal Petr, je to češky. Jo. Je to lepší nebo není? Nevím, no zatiaľ letí. Ale asi je to lepšie, lebo na začiatku to bola tichá hrôza a teraz je to hlasná hrôza. No ale ja som pred startom dokonca mal 2.7 v jednom hráku. Tak to neviem, kde si sa registroval na tie stupáky a ja som lepšie, ak 1.9 nemal. Jirka Němeček, on tež bol, že Jirko? Jo, som mal 2.6. Tam hned po vypnutí bylo. No ne, hned po vypnutí, to jsem se tam plácal, ale pak jsem se přemístil. Ne, přitáh takovému novému mraku, tak jsem k němu doletěl asi 200 metrů a pak tam celý tvojich asi 6. Všechny zletu hned tam. To pak byl ruky, že tady nevzal? Já jsem se nechal zvláchat tadyhle tou chmurou, myslel jsem, že porostla, ale ona porostla. Musím tady trošku odlečit. No, nebude to velká zajišťka, ale takový 2-3 kiláky sem a tam to bude. Je to nad městem, mělo by to být trošku silnější. On se rozpadl, ne? Tam, co si kroužil, dalo ti to něco? No, co rozpadl. Já jsem myslel, že ta chmura poroste, člověče, ona se úplně vypařil. No, tady jsem poprvé dneska hodně ztratil. Ale teď se tam dělá další doprve, já jsem měl vystačit.
Asi jsem to podělal. To zachránil v 900. No, to už jsem byl níže rudo, je to jisté za mě. Ale je to nepříjemné. Až to teďka to šlo nějak porozřele jednoduše, víš, tak se to teď trošku komplikuje. Nic není jednoduché. Nic nemůže být jednoduché, tak.
co mlučíš?
přivotočil Jirko dvojku. Tak ne. No, teď jsem musel ujet hodně. Festiváku. Jak to víš? To vidím na tom, ne? Na té reakci. Aha. Na tom tvým, ale jo. To? Na tom tvým pedáčku. No to, no, peru. Na tvým. Jo. Jo, to je pětivátní. Tak já jsem se tam sbíral 900 metrů strašně dlouho. Já jsem tadyhle nad tím rybníčkem důvním, co vypadá jako ryba. To už jsem zemím. Tadyhle mám chmuru, tam mě vytáhne, ta roste. Fuj, spocený až na prděle, už jsem musel jednit ten.
Martine? Ano? Tak teď mám největší stoupák, jaký jsem dneska měl. Kolik, 4? Ty. Trojku, jo? Čistou, no. Pěkné. To jsem neměl tady pak. O tom jsem ani nesměl. Tak jo, mi se o tom zdalo v těch divokých snech, ale to je tak všechno. Ale je fakt, že 2728 už jsem měl. Já 1.7, 1.8. To je taky dobré. Už budeš pomalý aj doma, Martin, že? Ešte mi chybí něco. Priletíš na letisko a sa len odštartujem. Desetinku lepší. Ty jedna, jo? Jo. Jo. No tak, na dopluzu to je pěkný. To je třeba, no. Přiznám se, nemám ho pořád, protože z toho vylítávám. Thank you.
User in your channel timed out. Někdo upad. Romanovi spadnul internet. Šel tak rychlo, že prehrál dropy. Ano, to je ono. Tak snad to doletí už. Pošle. Tak, závěrečných 38 km. User joined your channel. Ti to spadlo, že, Romane? Ja si to si to. Nic. Ahoj, zdravím všechny. To je někdo jiný, nazdar. Ahoj. Jeden zmizel, jen se objevil. Ahoj. Romanovi to spadlo, no. Já jsem zaslechač, jak říkal, že to spadlo právě, no. A jak to jde, jinak je vás tady už bolí tady všichni, nebo už je tady docela málo na tým skýtu? Ještě mi to začal nikdo. Je vás tady docela málo na tým skýtu, jsem koukal, že začalo asi 10, ne? Už se divím, pomaličku se to začíná scházet zase. A co letíš na Bčku? Na Cčku, teď jsem začal, já jsem kudří nestih. Teď jsem se vypnul akorát z lety. Tady ti ho pustil speciálně. Jo, on to pro někoho, pro mě asi ne, ale teď docela v sobotu využívám, že pro mě ta sobota je taková, že být ne, nebo to teď. Jo.
User entered your channel. User in your channel timed out. User entered your channel.
Tak gratulace, Martin. No, díky. Čaké, Martin. DG si koupil? Tak, Mihalyho jsem zrobil. A já si jdu zakouřit, chlapci.
Mám vás pozdravit od Erika. Má návštěvu dneska. No, díky. Děkujem. Díky. Tak Jirko, vítej. Tak Jirko. Jirko. Díky. Gratulace.
A jsem rád, že jsem k jinému uletěl. Od druhého otočáku. Jo, jo. On mě otáčel dřív. Nějakých 20, no 15 vteřin. On pak šel doprava, já jsem šel dolevat mraku, jak pak jsem tam točil ty 3 metry a on nevím, kde. Tak to mě se trošku držel. Pepita jsem udělal, toho jsem taky dolít a pak jsem mu ulít. No Pit vlastně odcházel s náma, že? Za mnou. No a šli jsme všichni tři dohromady. No. No ty jsi tam udělal dobře, že jsi tam odskočil tam až dozadu, no. No dobře, já tam... říkám, já jsem se nechtěl točit tam, protože ten mrak, co točil Pit, tak on byl lehce za větří už jako, tam jsem nechtěl jít jako. Já jsem taky točil za větří. Já prostě jsem na takové nachození tak nízko. Ruda to taky pohnojil, to tam byl se mnou. Jenže pak šel dopředu a udělal chybu. Tak. No, tam. Já jsem letěl takových moře, myslel jsem si, že poroste a ona zvadla a už to bylo. Tam zůstal s náma, tak to letěli furt spolu. Nějakých 40 kilometrů, to je hodně. To je hodně, no. Já jsem se tam sbíral z 900 potom, to bylo hrůza. To já po startu jsem se tam sbíral taky. A ještě k tomu povětu za svahem. Když první mrak mě to nevzal, to jsem nenalít a hnedka tam byly 3 metry dolů. Já jsem ji za Martina, no. On byl níž, jo? Tak kluci, jsem taky doma, ale já budu muset poslat ten IG soubor, protože mi se to odpojilo během hry. A já jsem si všiml, že ti to spadlo. Na to nějak zvládnu. Jakou máš průměrku? Já ještě přistanu a podívám se, jo? Jo, ještě sednu. Tak sedím a kde to zjistím teďka? Když mi je tabulátor vlastně. No, nejde ti? No, když máš tabulátor, tak se mi nedá zobrazit nic. Alebo ho odpojilo. Mi to odpojilo, takže to asi neuvidím teď. Ale... nevím. No tak zjistíš to až vtedy, keď to pošleš na Condor Club. Tam no, nebo tak. No, můžu tak ještě. Dobrý, zkusím to IGC soubor a potom to zkusím na ten Condor teda. Mi píše Erik.
Jo, že nemáš tahat porno počas letu. Aha, jo. Takže spojení ti vydrží. No. Tak příště, no. Dám si pozor teda. Že až vyskočíš, tak se ti objeví průměrkas. Ano, samozřejmě. User disconnected from your channel. A už tu nejde. Jo, jsi tu. Jsem tu ještě, no. Já si teďka musím dát na ten tvůj návod. Já myslím, že jsem to dělal vždycky podle tebe. Tam máš to video k tomu, tak si to musím zopakovat. Já se na to podívám, pomaličku si to dám, zkusím to vložit. V offline neuvidíš výsledek, ale v analýze v Kondoru uvidíš. Jak to potom pošlu na Kondor klub teda? No ale tam to uvidím. IGCčko pošli na Eriku v mail oficiální, co jo, tam má. No tam jsou, myslím, mají přímo, jako jak na tom tripsu je přímo poslat IGC, tam je přímo no, kolonka. No, no. Jeden jsem to psal přímo na mail, říkal, ne, příště, že to mám psat přímo do té hry, tam je soubor IGC poslat, takže pak jsem to udělal přes to IGCčko, takže. Peter, ty ses tam někde hodně zapomněl teda jako. No tak, vy jste vybrali všetky ty stupáky 2.7, 3.0, 3.2. Mně tam zostalo 1.1, 1.5, tak čo chceš? A proti tomu vetru? No Salon je 40 km za tebou. Tomáš Voček psal, že nestihnul.